Krásný den. Vítám Janičku Barilov, člověka, se kterým jsem měla možnost se několikrát, už ani nevím kolikrát, potkat v Olomouci na workshopech, seminářích. Jana Barilov pracuje nejenom s Kuby metodou, ale dělá detektiv profilera ve Švýcarsku. Je člověk, který má ohromný vhledy. Pro mě velmi inspirativní žena a poslední setkání bylo letos v únoru na Honoru. workshopu Mhm. Vesmírné bohatství v nás a Janí mám na to velmi dobrý ohlasy. Spoustu lidí bylo z tvého semináře nadšených a hodně technik používá doteď a já jsem chtěla právě touto formou představit to, co se bude odehrávat v srpnu, že bys nám k tomu více řekla, protože se chystá nejenom workshop, ale i seminář. Workshop má být 15.8. a seminář od 16. do 17., nebo jsem to posunula o jeden den? 16, 17, jo. 16, To je 17. sobota, neděle. Jo, Mhm. takže je to takhle v pořádku. Takže mě by zajímalo, Janinko, protože když jsi tady byla v tom únoru, tak to byl jenom ten večer, který se týkal Mhm. toho workshopu, takže mě by zajímal rozdíl mezi tím workshopem a seminářem, jestli to na sebe navazuje, jestli by si mohla posluchačům nebo lidem, kteří by rádi se účastnili, k tomu říct něco víc. Moc ráda napřed děkuji za pozvání a zdravím všechny naše spolu účastníky, kteří se na to budou brzo dívat. Pro mě to bylo taky nádherný v Olomouci s váma, já se tam moc ráda vracím, to vždycky. Už je to pro mě skoro jako vracet se domů. Eh, Tentokrát děláme taky na přání spousta účastníků, děláme k tomu workshopu a i dvoudenní seminář. A ten workshop, seminář tentokrát, ten seminář velice navazuje na ten workshop, takže kdo má tu možnost, bych opravdu doporučila se zúčastnit obojího, protože ve workshopu uvádím spoustu příkladů, příběhů, ukazuju, jak jsem k těm vědomostem, k těm praktickým cvičením a ke všemu tomu vůbec přišla v celém mém životě. To je velice, velice hodně a velice bohatých zážitků, ale z mých zkušeností, jo, které jsem už dělala různě, při workshopech, při seminářích, jedno jestli sama, nebo jestli jsem doprovázela prostě někoho, tak jsem dělala tu zkušenost, že lidé se na příkladech druhých velice učí. Protože když vidí, ten jeden to dokázal z nemožného, z úplného, řekněme, konce, jo, se dostat na vítězný podest, tak je to velice motivuje a dá jim tu víru, že to dokážou taky sami. A že to sami dokážou, to jsou potom techniky, různý cvičení, samozřejmě o toho budu taky něco mluvit, ale lidi si zkusí samozřejmě všecko sami, to bude tu sobotu a v tu neděli. Já Jo? jestli do toho můžu vstoupit, Takže Janí, pardon, jo, jenom, než se ještě rozpovídáš o tom, o čem to bude konkrétně, tak já si vybavuju zkušenost, kdy jsme v roce 2020 tady měli právě setkání s panem Klemencem Kubim a dělali se tam ty praktická cvičení a vlastně opravdu ty lidi mohli slyšet příklady jednotlivých účastníků, kteří teda v tom bezpečí šli dokonce na pódium, bylo tam asi 150 lidí a pozdíleli ty svoje zkušenosti a bylo to ohromně důležitý pro všechny a dotklo se nás to všech a ty příběhy byly opravdu velmi silný a spoustě lidem se tam ty věci poskládaly, co vím ještě takhle zpětně, když si vybavuju. to je ono. To je Mhm. ono, bingo. To je ono a to bude taky hodně v tu sobotu a v tu neděli. Jo, že přijdou příběhy od těch lidí, jestli chcou nebo nechcou, ale hlavně já je vedu prostě, aby si uměli to, co opravdu chcou, oni chcou sami vytvořit. A by taky objevili vůbec ty obrovské mechanismy a ty vlohy, to bohatství, které my v nás máme. Jo? Protože většina, řekněme, o tom neví. Já to zkusím popsat trošku, no, trošku obrazně.
My si myslíme, že jsme svobodní. My si myslíme, že jsme svobodní. Většina z nás si to myslí. My považujeme svobodu, vztahujeme jenom na naše tělo. To znamená, že jdeme nakoupit, někam jedem, jo, že děláme si, co chceme v rámci možností. Ale co když tohle to vůbec svoboda není? Co když my jsme o hodně víc, než je naše tělo? Co když my jsme z největší části obrovská, mocná energie? Plná různých frekvencí, plná různých informací, plná různých mechanismů, které pomocí našich myšlenek, našich představ, našich pocitů tvoří jednak naše tělo, obnovují ho, revitalizují ho. A podle toho, jak my tyhle mechanismy ovládáme, nebo si jich jsme vědomi, to se hodně dělalo u pana Kobyho, jo? Tak naše tělo onemocní nebo spadá prostě do sebe, nebo dokonce hníje. Takže to je jedna věc. A druhá věc jsou mechanismy, kterými my tvoříme celý náš život, naše situace, celé naše okolí. My aktivujeme prakticky, co se kolem nás děje. My tvoříme nejenom sami sebe, náš život, ale celý svět. A o těchto mechanismech my vůbec nevíme. Většinou nevíme, protože ty jsou v energetické formě. Jo, ty nejsou jak v nějaký materiální formě, kterou my můžeme změřit nebo hmatat, nebo ji podržet v ruce. Proto o nich vůbec nevíme a na to se já specializuju. A to vysvětluju, jak jsem k tomu přišla, co jsem všecko zažila, čemu jsem se musela všemu postavit, všechny ty traumata a ty krizi, které jsem v životě měla, těch je tolik. Bych potřebovala týden, abych aspoň tu hlavní částku jí pověděla. Ale tady z toho ponaučení, čím jsem já prošla a co jsem viděla u druhých, u šamanů, nebo co jsem v kriminalistice taky objevila, jo, nebo když doprovázím lidi, co jsem prostě objevila, tak z toho jsem udělala různý cvičení, které nám ukážou, co my vůbec dnes máme. To znamená, že já ty lidi vedu k tomu, aby se osvobodili z toho vězení, který mají. Protože moje taková největší zkušenost vůbec těch seminářů, nebo když lidi doprovázím, je slovíčko, otázka můžu. Můžu to udělat tak? Můžu to udělat takhle? Nebo nemůžu? Jo? My prostě z toho je vidět, jak my jsme svázaní, jak my jsme nesvobodní. A to je právě to, co já vám ukážu. Vy můžete všecky. Já jsem nedávno si vzpomněla na takový výborný příklad, co se stal ve světě, takový opravdu efekt. No. Do roku 1954 se věřilo, že není možný fyzicky, že naše tělo to nezvládne, aby se běželo běžci, aby se běžela 1 mile pod 4 minuty. To se věřilo. To fyzicky není možný. No? A pak přišel člověk, ten se jmenoval, já jsem si to napsala, Roger Bannister. Roger Bannister, který se s tím nesmířil. Který běhal, který trénoval a nesmířil se s tím, že to tak je. Zrovna tak jako pan Kuby se nesmířil s tím, když měl přerušenou míchu, zlomenou páteř. 40 doktorů mu říkalo, to s tím v životě chodit nebudete, a on se s tím nesmířil. On říká, ne, tohle to neakceptuju. No a podívej, co z toho vzniklo. No. On chodí, on z toho udělal metodu, on má míchu přerušenou, jo. Celá prostě v historie o něm. A ten Roger Bannister si to prostě představoval pořád, jak běží, samozřejmě trénoval, představoval si to, jak běží a že ten čas je pod 4 minuty. A pak to zaběhl. A pak se stal tady ten Bannister efekt. A potom najednou stovky, tisíce běžců to zvládalo po 4 minuty, protože najednou viděli, to je možný. Dneska jsou dokonce školáci, kteří trénují a zvládnou to. No. A
tohle to je to, co já lidem dávám, co jim chci dát, co jim chci ukázat. Podívej se, ty máš takový bohatství v sobě, mechanismy, který jenom čekají na to, prosej o to. Používej mě, nech mě pracovat, nech mě to pro tebe udělat. Život má být lehký. Ja? A to je to, co já lidem ukážu, co s něma budu dělat. Některé cvičení jsou velice zajímavé. A z druhé strany jsem si ještě přinesla, ale to už dělám 30 let, pomocníky. To jsem odkoukala od Brazilců, od šamanů, který jsem doprovázela dlouho po Evropě. Že jsem si, to byla otázka, odkud jsou ty energetické bytosti, že jsem si vytvořila energetickou bytost, tu jsem vytvořila já, dala jí jakýsi schopnosti, a která mě prakticky při některých cvičeních asistuje. No? Takže to je asi to, co ty lidi čeká. Samozřejmě taky budu odpovídat na otázky, na vlastní prostě nějaký takzvané problémy. To je to, co nás pak čeká v sobotu, v neděli. Takže pravděpodobně ty limity v naší hlavě, tady při tom workshopu nebo semináři, dalo by se říct, že se ty limity jako zruší, nebo že člověk, který prostě má ty omezené možnosti v uvozovkách představit si, jako čeho všeho je možný, tak bude to souviset i tady při tom semináři nebo workshopu, jakože ty bariéry, kterýma jsme svázaný, abychom třeba, nevím, si dokázali právě představit to, co je pro nás nepředstavitelný, ale vlastně je to možný, protože ten jediný blok je v té naší hlavě, takže budou tam i taková cvičení? Jenom a víc, protože já vás tím pádem, že děláš jakýsi cvičení úplně jinak, než byl zvyklý, než v nějaký meditaci nebo v něčem jiným, tak tím pádem jdeš prakticky za hranice tvé představy. Jdeš ještě dál. Jo? To je něco takového, jako když, řekněme, seš ve vězení a my si představujeme vězení, to jsou mříže, to jsou kamenná zeď nebo betonová zeď, jo? Ale to je to pro to tělo. A když my máme tady, řekněme, ty bariéry v nás, tak to není nic jiného, než že stojíme před stěnou, která je třeba metr a půl velká, s mřížema, kolem ní je volno. Takže to jediné, co já dělám v těch cvičeních, je, že váš pohled, vaše koncentraci jde někam jinam a najednou jdete dál. Najednou nestojíte dál před těmi mřížemi a neptáte se, a můžu si šáhnout tou mříží a tam něco dosáhnout pro mě ven. Vy se otočíte a jdete všema směrama, který potřebujete. Toť vše. To ten celý zázrak. Protože to není nic jako nějaký betonový bunkr, v kterým ty lidi sedí. Na tom je právě to geniální. Ne? Že to není nic pevného, ale po desetiletí, tisíciletí bych řekla, ne století, tisíciletí tady na naší planetě, my jsme pořád na to takzvaně drezurovaní, aby jsme měli jakýsi strach, aby jsme něčemu věřili, aby jsme ničemu nevěřili, jo. My máme strach něco zkusit, protože bychom mohli udělat chyby. My máme strach být, že nebudeme perfektní. Čím se učíš? Když si něco vyzkoušíš, už jste viděli dítě, jak se učí chodit? Který dítě vstalo a běželo a nespadlo. To je všecko. Jo? To jsou tak jednoduché věci. Opravdu jednoduché. Jo? Proto je to každému možný. Proto nemusí mít nikdo nějaký už předtím vědomosti nebo v zkušenosti s něčím. Vůbec ne, protože všechno je v něm dávno. Dávno je všecko v něm. Jo? Jak ta možnost mluvit nějakou řečí, kterou se to dítě naučí. Je to ještě lehčí. No já jsem za tohle moc ráda, Jani, protože já se jako čím dál tím častěji se setkávám i s lidmi, kteří právě to nemůžu si dovolit, nemám, nejde to a
vlastně úplně vidím, jak si často jako sami sobě jsou překážkou a vlastně bych nejradši pozvala jako veškerý to okolí, který takhle smýšlí, aby si prostě uvolnili tady ty možnosti a prostě dali se fakt na tu svobodu, protože skutečně i já jsem historicky si pojem svoboda vybavovala jiným způsobem, než na to nahlížím dnes a fakt to taky přeju každému, ať ten svobodný život prostě žijou, a protože kdy jindy, když ne teď, to žít. A je nám to daný tady třeba jednou, já nevím, možná víckrát, ale vím jenom o tom aktuálním svém životě a jako dovolit si, jako tohle, dovolit si, jako umět prostě žít tím plnohodnotným životem. Takže tím bych ráda pozvala všechny, kteří právě napadají pořád ty odpovědi v tom negativním a nedovolí si, takže tento seminář i workshop je určený právě pro vás nebo pro tebe, kdo by se rád tady tyhle bariéry pokořil nebo přešel nebo jako vystoupil z toho začarovaného kruhu. To bylo krásně, krásně řečený. Nejenom, ale ty, bych řekla, kteří to opravdu jako tak nějak nutně potřebují, jo, ale i ti, kteří už dělali sami zkušenosti a sami pozorují, ptají se, co tady je. A i ty zase půjdou o pár skoků dál a jinam. Ono už taky to není tak, že my bychom byli nějak neschopní jako lidi, lidstvo, vůbec ne. Ale když si představíš, že my jsme vyrostli v podmínkách, kdy jsme věřili třeba dějinám, našim dějinám, jak jsme vznikli, co když to vůbec, ale vůbec není pravda, kdo jsme, co když ty dějiny vůbec nejsou pravda, jo? Řekněme ty, který nevypráví naše generace, řekněme ty od 1850 nebo tak nějak. Co když to všecko předtím vůbec není pravda? Co když náš vznik, vůbec kdo jsme jako bytost, vůbec není pravda? Jo? Darwinova teorie. Co když to vůbec není pravda? A to už začíná tímhletím, že dokud věříš na to, co nám bylo vštěpováno do hlavy, to musíš se naučit, nazpaměť, to musíš opakovat, za to budeš známkovaný. Když my tady z tohohle uděláme jako jakýsi krok ven, já tam nikomu neříkám vůbec naše dějiny nebo kdo jsme, ale ty lidi to poznají sami, že prostě to, co v sobě cítí a najednou to, co v sobě objevili, že se to absolutně neshoduje s tím, co si doposavat mysleli, kdo jsou a co mají za možnosti. Hm. Dobře. Tak já myslím, že to jako pozvání stačí. Případně se určitě můžete i obrátit na nějaké podrobné informace. Ještě je možné se přihlásit. Zopakuju teda ten termín, který je 15.8. je workshop a navazující seminář je 16. a 17. o víkendu. Můžete navštívit i jenom workshop, i jenom seminář, ale jak tady bylo zmíněno, tak samozřejmě ideálně přijít na workshop a udělat si potom čas i na ten víkend a skutečně si to mít možnost vyzkoušet. I ta cena je potom trochu jiná, když absolvujete ty tři dny. Můžete se podívat na web www.balcon.cz, kde jsou podrobné informace a budeme se na vás moc těšit. Děkuju moc. Já se moc těším na tu krásnou spolupráci a zase vidět mé staré známé přátele, poznat nové známé přátele. Děkuju moc, Dášenko, za tu možnost. Děkuju moc. Děkuju, Janí.